Slávia fanství, AS Roma, Slávě 2-0. Prochy, trčíme tady v sektoru už asi hodinu, zrovna tady italská policie předvedla úplně směšnou demonstraci, nemůžu se zeptat na nic jiného, jako co to myslíš sakra, co to má být, tohleto? Ubohý, samozřejmě policejní, bych řekl, iracionalita, ale nevadí, zvládli jsme to, slavistický fanoušci to zvládli, perfektní. Celkově je to přivítání zakázaný choreo na poslední chvíli policajtama, sundavání bod, já nevím co, zažil jsi vůbec někdy jako horší chování fanouškům než dneska a tady? Z vyprávění jsem to zažil, je sám ne, špatný, nechápu to. Přitom dneska potenciál výborného zápasu, skvělých fanoušků, ale myslím si, že to bylo špatný ubohý. Bohužel, ale nevadí. My jsme to zvládli, jo? Je potřeba říct, naši fanoušci nakonec to zvládli disciplinovaně. Jsem rád. Naši fanci určitě obstáli, ale zeptám se ještě v rychlosti i na ten zápas, teda i když teďka je to zastínění těma událostma, které se dějou tady na stadionu, kdy tady musíme trčet a kdy tady italský acabové předvádějí naprosto nehorázný chování. Co si myslíš, že nám chybělo dneska k tomu, aby jsme udělali nějaký body? Zvládnout první minutu, že jo? Kdyby jsme ji zvládli, mohlo se to vyvíjet jinak, ale hele, mohlo to skončit dneska debaklem, to je jasný, že jo? Neskončilo, zvedalo se to pomalu, druhý poločas lepší. Bohužel, já myslím, že odveta bude zajímavá, výsledek teda spolu super, takže já myslím, že doma je dáme a zápas, kdy v 15. minutě prohráváš 2-0, podle mě je takový specifický, na hodnocení těžký, za mě těžký. Dobrý, tak okay, jsme to zectí. Kámo, díky moc za rozhovor, díky.